Ahoj, vítejte u dalšího vaření s Maruškou. Dneska jsme v Brně, v otevřené zahradě. Budu vařit s Pepíčkem Bagárem. Dobrý den. Který je skvělý kuchař. Díky. A muzikant. Pepíčku, co budeme dneska vařit? Dneska budeme vařit halušky. Halušky se zelím a halušky se sýrem. Potřebuju k tomu smetanu, vajíčka, sůl, zelí, máslo, tavený sýr, uzenou kýtu a... Anglickou slaninu. Takže se dáme do toho. Pepi, chceš, abych ti to nakrájela na malý kousičky, tou uzenou kýtu? Já bych to nakrájel... můžu ukázat teda? Určitě prosím. Můžeš. Já v každém případě nechci urazit, protože ta zkušenost ve vaření určitě bude mnohem lepší, ale no. Já se snažím. Vždycky větší kousky. Ano. A takhle si to vždycky udělám na mřížky a tímto způsobem... Takže na kostičky. Ale koukám, že ty tady máš máslo. Já halušky s máslem nedělám. Takže ty máš nějaký vylepšený recept. Máslo použijeme na opražení toho masa. Máslo použijeme na rozstavení toho sýru v té smetaně. My starší generace jsme samozřejmě vařili halušky na sádle. Jasně. Jsem zvědavá, jak to dopadne. Já si myslím, že to dopadne velice dobře. Ale Pepi, já vím, že jsi muzikant, že jsi dobrý bubeník. Děkuju. Taky vím, že máš dvě dcery. Díky. Jedna z nich je naše krásná Monička. Bagárová, tvoje dceruška. Která nám přinesla na světečka krásnou ruminku. Jsi šťastný děda, no. Vy? Ano. Já už jsem praprabába, představ. To je krásný. To je krásný. A takže ty máš radost z holek, viď? Protože obě zpívají. Ano, dělají mi radost. Dělají ti radost. Ty jsi odkaď ze Slovenska? Katar, samore, vaker. Levočar. Levočatar. Amen in odoj, bari familia. Amen sam strop kostar. Mirodat. A na sarkeres chumer. No, k tomu... Tak to je to, že vlastně, OK, těsto umím udělat, ale nechce se mi to dělat. Děláte těstový, takový, jaký má být, ale já jsem si koupil, já ho kupuju. No tak já jsem to vědavá, no, uvidíte, já udělám svoje. Ochutnáte to a řeknete... My jsme to dělali pracně, víš, to musíš brambory, já na to nemám nervy. Nastrouhat brambory, ano. Jo. Ano, přesně a tak. A ty si kupuješ teda hotový těsto na halušky. Jo. A pro kolik lidí dneska vaříme? Dnes vaříme pro 10 lidí. Porce nás vyjde na 70 korun. Takže to, vrhneme se na těsto. Takže já si nastrouhám brambory. Ano. Já udělám to zázračné těsto. U mě je to strouhaný brambor, syrový, polohrubá mouka, trochu soli, jedno vajíčko. Je to jednoduchý. Počasí nám trošku nevyšlo, že je to? Bohužel, celý den nám prší, ale nám to nevadí. Je krásný. Je to bomba. Jsme v hezkým prostředí. Ano. Kera za mengy halušky. Kdyby si byl tak laskavý a podal si mi vodu. Vodu. Mě tady trošku zbylo. Jo. Stačí? Stačí. Můžu lít? Jenom malička to. Jenom štipíček. Děkuju, stačí. Prosím. No, podívej. A moje těsto... Už bude taky hotový. Já už mám. No a pečeš taky? Peču. Naučil jsem se teďka šinga. No. Kera šinga. Hajme kera šinga. Ale kakaoáha. Bomba. Já dělám s povidlama, se švestkama a s mákem. Tak, moje těsto je hotový. Voda nám vaří. Ano. A ty nahází halušky. Já nevím, jak víte to, ale já vždycky si namočím. Přesně. Taky to děláte? Já taky. No to mě nikdo neřekl, to já jsem jako sám začal takhle dělat.
Takže tak to je... jinak by se ti to přilepilo na prkínko. Jasně. To je strašně důležitá věc. To je základ, že prkínko si namočíme do té vroucí vody, ano. Dáme si těsto a pak teprve házíme halušky. Prohodíme se. No a teď mi řekni, jaký děláte halušky, velký, malý? Tak jak mi to padne. Tak jak ti to padne? Já nevím. Jako vždycky to takhle namáčím, hážu, jo. Manželka mě nadává, že dělám velký. Jo, mě taky bába, když to učila, tak říkala, prosím tě, děláš ty halušky moc velký, dělej je malý. A já to taky dělám, jak mi to padne do ruky. Mě to nevadí, já nevím, jo. Já to vždycky promíchám a uvidíme, co z toho vyleze, no. Tak kam chceš halušky? Ze zelím dáme senka, ale postup je jiný. Jakože teď jsme to udělali, trošku jsme předběhli, protože už jsme to měli udělaný, tady je... Tak říkej, kolik chceš? Dávejte všechno. Aha. A já to tam teď hned vysypu. Ano, a já si myslím, že to je tak akurát. A my se podíváme teto spolu. A myslím si to, že to bude OK, že když tam dáme ještě to masinko, tu anglickou slaninu, tak to bude super. Dobře. Jo? Už bych nedával halušky. Já taky ne, mně by se to takhle, asi by mi to takhle stačilo. Halušky se zelím hotovo, se sýrem. Dejme tam, ať se zbavíme těch halušek. Ano. Taky ten postup prostě je jiný. Jo, to dávejte, pojďme. Dávejte. Ať vám to nespadne. No. A já myslím, že to stačí. No a poté. Pojďme ještě tady toto. Tak. A to bude fajn, protože tam přijde masinko. Tak a tam přijde ještě, že jo, ten sýr roztopený. Ano. Tak. Já bych to taky nechala takhle. Jdeme. Já vám to odělám, na to vezmu, ať se s tím netaháte. To dám pryč. A můžeme začít. No, umíjeme si pánvičku, tu druhou. A já zatím tady tohle... Já bych to klidně dala do toho. To nevadí. Vlastně můžeme. No. Můžeme, klidně můžeme toto. Takže použijeme tu stejnou pánvičku, kde jsme smažili zelí a dáme si tam roztopit slaninu. Takže teď jsme si opražili maso. Ano. Na másle, hodně másla, protože to je fakt důležitý. V mém případě... Tady kolik si dal másla? Dal jsem skoro celé máslo. Celé máslo. Mm-hmm. Celé máslo do masa. Ano. A celé máslo... Ano, no, tak nějak. Ještě, do anglické slaniny. Ještě kousek mi zbyl do smetanové omáčky. Aha. Jo, smetana, sýr rozpustíme ještě v másle, takže to je fakt samý máslo, ty sýrový omáčky. To znamená, že to moc dietní jídlo není, vej? No, tak jako, ale ta dobrota, tak to je tlak. To je tlak. Mohli bychom se pustit do té sýrové omáčky? Ano. Takže, tak. A kolik máš toho taveného sýra? Dali jsme 4 a 3, 7. Toto je smetana? Ano. A ještě máslo. Výborně, tak já dám rozpustit. Ano. Ty sýry? Ano. Tak normálně to nalijte dovnitř. Všechno. Já naliju. Jo, ano. Nalijeme tak. Sem. Baginy, halušky jsou hotové. Tlakos, teď mluv. Tady máš. To je tak ono. To je ale kalorická bomba. Tak ti teda řeknu. No jo, a to je dobrota. Já už mám hotovo. Jo. A jdeme ochutnávat. No. Ta zkušená tu men, no. A jo. Tak kamaráde, za to dostaneš pusu. Modernější verze. Je rychlejší, ale musím říct, že je stejně dobrá, tak jako ta moje stará. Určitě.
Děkuji. A vy, diváci, se těšte na další vaření s Maruškou. Tady máš.